péčí Sdružení Posázavský Pacifik se ve dnech 10. a 11. září objevil vzácný host ze Slovenska, motorový vůz Modrý šíp na posázavské trati a na lokálce Olbramovice Sedlčany. Den první, kdy exotický motorák vyrobený Škodou Plzeň v roce 1934 a určený pro rychlíkovou dopravu vjel z Benešova přes Sázavu a Kácov do Vlastějovic a zpět, vám přiblížíme prostřednictvím těchto záběrů. Provozní doba vozů díky posádce ze spolku Výhrevňa Prudky i organizátorům byla opět vytěžena na maximum a tak první obrázky ještě dlouho před rozbřeskem vznikaly v dopravně Hvězdonice. V Sázavě Černých Budech bylo naplánováno setkání s autoveterány, odvěšoval se zde přípojný vůz Balm a pak následovaly působivé ranní fotozastávky před letečkem a na známém místě mezi tunely nad řekou Sázavou. Krátká zastávka v malebné odbočné stanici Ledečko. Ani pověstný příhradový most u odbočky Rataje nemusíme představovat. S Modrým šípem zapózoval hned několikrát.
Nesmí chybět záběr na interiér tohoto pozoruhodného vozidla a ani na část cestujícího obecenstva. Toto je povinná fotozastávka pod majestátním hradem Český Šternberk. To, že k řece Sázavě patří neodmyslitelně vodáci, ilustruje i tento záběr pořízený u Vranického jezu. Vzhledem k mimořádně horkému počátku září se s kánoemi ještě potkáme. Ve stylovém Kácově je modrý šíp jako doma. Další z typických scenérií trati Čerčany Světlá se nachází pod zámkem ve Zruči nad Sázavou. Blížíme se k pomyslné polovině akce. Takhle to vozu označenému jako M274004 sluší na jednom z příhradových mostů mezi zastávkou Laziště a Vlastějovicemi. Po průjezdu běžného vlaku se náš speciální motorový rychlík vydává zpět směr Čerčany. Thank you.
nečekáme jenom na odvahu, ale jdeme dále. Vítá nás vzorně opravená budova bývalého nádraží v českém Šternberku a za chvíli bude následovat opět most před Ledečkem. V Sázavě podle itineráře nabíráme přípojný vůz a po krátkém zapózování s autoveterány v podvečerním slunci pokračujeme do cílové stanice.
Hvězdonice. Tady jsme ráno začínali. Poslední pohlazení zapadajícím slunkem si zasloužila i nablízkaná auta, mířící tak jako koncem 30. let do chat a letních bytů. A v Benešově to už nás stíhá hluboká noc. Překonat ji pomůže nasvícení vozidel reflektory. Nočními záběry, na nichž nechybí elektrická bobina a místní Hektor, se rozloučíme a nezbývá, než poděkovat organizátorům za vzorně připravenou akci.